Zdravíme vás. Byla to menší chvilka, co jsme se neviděli. Dnes jsme se rozhodli, že vás naučíme další ruskou větu. Dneska se totiž naučíme větu, kolik ti je. Ale nejdřív si dáme jednu hádanku. Takže, jaká fráze je rusky? Samozřejmě, že ta druhá. Hezky, kolik ti je? Rusky. Dobře. Jasně. Doufáme, že jsme vás zase něco naučili. A nebojte, bude se vám to hodit. Na svídaně.